Ein, zwei, drei. Takže všichni zdravíme, jsme mu dalšího rád. Tentokrát jsem tady ze Staru z Royal Games a jsme společně s Dazerem, Pevnostíkem a Atakem. A zahrajeme si mini hru Bed Wars. Takže čau lidi, já jsem tady z svého dalšího videa z mini her a tentokrát jsem tu s Atakem. Čus! S Pevnostem. Ahoj. A s Matemem. Jo, říkajte mi pořád posledního. Jsi fakt... Wow. Yes, mám bronci, mám všechny bronci. Hej, aha. Víš co, je sranda, že my jsme se tady tak hodinu vítávali, vždycky každý svůj pozdrav úplně. No, to je ono. Prý, ahoj, jsem ve videu. Už jsme skoro na středu tady s Matemem. Jo, jo, už tam jo. Akorát přesně na blok mi to vyšlo. Už tam wow. Jsem. Takže bláci, co jsem odpřít. Už jsem tady zas. Pevnost, takže no. my ti to tady dáváme jako tu PvP čas pro tebe. Dobře, dobře, dobře. My budeme ty build. Hej, pojďme pryč, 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 jo. Aj zle, jeden vy. Počkej, dobré, dobré, dobré. Já mám 28, já mám potom dropnu. Mám 28 ironů, kdyby mě potřebovali, hej. Oni zvolí meč, jo. Tak, chcete všichni koupit meč? Jo, můžeš mě koupit meč. Já jsem spadl, ne, ježiš, tak blbě. Já všem koupím meč. Kolik nás je? 4. Na, tu máš meč. Tady je meč. Tady jsem vyhodil. Ježiš, já jsem vyhodil ice food. No, se bral super dva. Hej, pojďte, chytejte někdo chestplateku, teda, ne krumpáč. Chestplateku? Ne, ani ne, ani ne meč. Chestplateku, tady. Jsem Dennis. A mám malý tenis. Jsem se dělal srandu. Wow. My nejsme vůbec srabim. Pojďte, pojďte na ty modré oši. Vyrašujem to! Já mám půstrbička, já jdu domů. Miraš, rašen modrý. Chlapče, mě skoro schodil. Já spadnu. Ne, on mě zabije lukem! Já mám jedno srdíčko! Já mám jedno srdíčko! Jeden a půl! Pomoc! Konec dobrý, všechno dobré. Jako samozřejmě někteří se rádi projedou, jako já to vím, že jo, ale... Uvidíme. Kurva! Teď pozorně poslouchejte. Nebo třeba někdo... Lováci, vy to vyzdáte dneska? Tomu my říkáme v Hradecku svištění. Aha, dobře. Takový hradecký svišť. Já jsem pravý mechovák, jo, co si budem povídat? Lol. Wow. Jedu na ready, čau. Jdeš na ně, pořádně. Hej, jdeme na ready, jdeme. Tak jo. Jdeme všetci. Máme, já jsem nakoupil armor. Ona není cesta. Oh damn, oni mají docela dobrý věci, ale... Ale mají, že... Čau, debil. Prý dobrý věci a dal jsem ho nahit. Dobré, ne, jdeme. Má dobrý věci a dal jsem ho nahit, no tak. Hoši a kopu vy... Teď už to dáme, teď už to dáme. Hoši, braňte mě prostě. Tak. Pojďme na to, jo. Ne! To je hajzl! Ale byl jsem postele, Hoši! Už jsem ji ničil, prostě... Já ji zničil, dobrý. Dobré. Well. 2000 years later. Dazer, zachránce měsíce. O mě zabijou. Ne, oni mě schodili zase. Ne, on tě neschodil, jsi spadnul sám. Améno. Ježíš, on spadnul sám, ježíš, to je kryb. Chtěl si u někoho udělat věci. Tak dělej. Já jdu kredit. Já mám malo hapek. Ne. Míček. Jo, půl srdíčka. Zdrni se, dohýluj se, já jdu k červeným si udělat věci. Spekaťuješ? Jo, spekaktuju. Pořádně to ospekaktuj, chlapče. Jak nakupuje úplně specificky, osleduju. Chesekake. Jako Deezer Gamesi? Ne, tebe ne, Matema. Vyrašu to. Tady je pevnost na středu. Počkej. Ne, tak, sbírám goldy, ty jo. Já tak, to tu chlapci, máte jasný instrukce. Já si myslím, že toto je naše. To nečekal. Už jsem má... Ty vole, jak jsi udělal? Zaparte domů. Ty máš nějaký portable, nebo co to je? Jo, já. Aaaa, Hoši, vy jste to vyhráli! Dobře! Jo, jo. No ty kokos, Hoši! Pak se podívejte na záběr ke mně. Good blowjob. Chlapi. Good blowjob, cože? Já jsem řekl job, Hoši. Jo, jasné, good job. Počkej, já jsem se vás všechny vypnul. Já taky. Já jsem si vás vypnul. Dobré. Tak já to loučím sám, no, nikoho tu nemám. Tak můžem. Počkej. A nevypínejte, neklikejte. Tak, a to by bylo pro dnešní díl vše a my se s vámi společně loučíme. Ahoj. Ahoj.